Takže jestli je to ta správná hudba, tak poprosím. Ano. Oni jsou tady. Dobrý večer vám přejeme. Salon Fantazie samozřejmě pracuje i s těmi Afriky, kteří zrovna nejdou do kalečník. Takže pro všechny generace Salon Fantazie připraven. A můžete si také říct, že v kadeřnictví Fantazie si můžete kromě využití kadeřnických služeb i zakoupit vlastnou kosmetiku, připravky pro končí oblasti nejen odběry, ale různých kvalitních značek, například kosmetiku značky Revolver. Tak když je ukázka určitě na ples, tak možná do tanečník a já se budu ptát už odborníků, co letos na hlavu a jen na to. Každopádně slyšíme, že se to líbí, je to je moc dobře, takže vám děkujeme za dobrou práci, za to, že maturantky a tady to má nějaký veliký úspěch, takže co vidíme teď, je to takový romantičnější účes a jsou i nějaké ozdoby, takže i tohle u vás dostanou zákazníci. Takže budeme se těšit určitě na plesovou sezonu, protože právě takovéhle ukázky ze Salonu Fantazie tam uvidíte. Aspoň taky vidíte v praxi, že není jednoduchý být hvězda na hřiště, všichni na vás křičejí pořád. Dalo by se říct, že jestli teďka je trend třeba krátký vlasy, delší vlasy. Ani bych neřekla, že to jsou delší, kratší, jak vlasy můžeme sáky, chlapky, všechno. A pokud se budeme povídat o barvách, tak letos poprčí jaké barvy? Většinou fialová, modrá, zelená. Výborně, zelená barva, takže milí rodiče, pokud vaše dítě, v tomto případě dívka, přijde se zelenými vlasy, do pořádku je trendy. Rodiče můžou jenom pochválit. Ano. No. Teď vidíme, šaty jistě jste poznali, že se jedná o šaty svadební, takže účet se musí být jenom na maturitní ples, ale i na lepší a pamětnější příležitost. Je to tak a já můžu potvrdit, že ve vašem salonu se česala i moje žena, teda byla učesána i moje žena a slušelo jí to na mě, takže ještě jednou děkuji. A teď tedy poprosím opravdu ohromný potlesk. Květina je i ve vlasech a zase vidíte různé barvy, které by měly být činět i různé barvy. Já se obávám, že chlapi teďka viděli úplně jiné věci a ani jeden si nevšiml ani šatů, ani vlasů. Ale hlavně jsme tady skrz účet. Takže ještě jednou pojďme ohromný potlesk pro naše modelky. Chtěli včera upozornit na variantu mojí a Matky, my už nejsme zrovna maturitní plesy a podobně, ale i co už chodí jenom ano, jako doprovod, tak se hodí barevné varianty. Šaty nám zapůjčila slečna Valešová. Takže děkujeme slečně Valešové za zapůjčení šatů, vám samozřejmě